Tak asi bych začal tím, že je to složitá situace, když přijde mužstvo od trenéra, když se to moc nečeká. Na druhou stranu smekám před Ondrou, který tady včera se přišel rozloučit jak se všemi z realizačního týmu, tak i s mužstvem byl v kabině. A co se asi změnilo, tak si myslím, že potřebujeme nějaké to břemeno, aby s nás padlo, a si myslím, že to těmi tréninky, než budeme hrát v Plzni, se snažíme do těch kluků dostat, aby se uvolnili, aby si dovolili, aby si věřili, a v Plzni pak sebevědomně můžeme nastoupit a hrát zápas proti Plzni. Tak my jsme to zanalyzovali, ten zápas, víme, že byl strašný. Před analýzou jsem to klukům řekl, že to asi nebude nic příjemného se na to zpátky dívat, ale je dobré si předložit zrcadlo, že ti kluci to tam vidí, co jsme dělali špatně, co dobře. Těch dobrých věcí tam asi moc nebylo, ale určitě, jak jsem řekl, jsme sebevědomí, a když kluci zhodí to břemeno, co na nich, co je tíží teď momentálně, nebo to tak aspoň vypadá, tak si myslím, že můžeme v Plzni uspět. Tak každý trenér má nějakou myšlenku, jiný záměr nebo jiný plán, ale to mužstvo zůstalo, moc se neuměnilo, takže trenér pracuje s hráči, kteří byli i před odvoláním trenéra, takže si myslím, že v určitých typech hráčů nebo rozestavení si může člověk s tím pohrát a něco změnit, ale uvidíme, jestli to bude k prospěchu. Já jsem dostal teď Tomáše Jiduška, ten už mi dal sodu, že na otu probírali moje vyjádření, že si jedeme na Spartu pro bod, to už se nesmí, tak říkám, že jedeme do Plzně vyhrát. Já věřím v mužstvo a mužstvo je schopné v Plzně vyhrát. Jarda Svozil je takový líder, vůči osobnost té obrané řady. Lišák to samý, takže hned dva stopeři nám vypadnou. To je známo, ale musíme si s tím poradit, a myslím, že si s tím poradíme.